Karel je kuchař, který má kamarády doslova všude. Vydejte se s ním na výlet a navštivte nejrůznější restaurace a hotely po celé České republice. Čau, já tě vítám v Karlových Varech. Děkuji. Hotel Savoy. Krásný. Tak, ale pojďte s námi. Poznejte s ním rozmanitá města, jídla a kuchaře z celého světa. Nashledanou. Ahoj. Dobrou chuť aneb s kuchaři na cestách. Premiérové díly každé dopoledne a večer na televizi Mňam.